Vítejte na stránkách gurufans.com. V tomto videu se podíváme na preview k zápasu Manchester United Chelsea, což bude šlágr a zároveň dohrávka druhého kola anglické Premier League. Takže v úvodu se pojďme podívat na pravděpodobné úvodní sestavy obou týmů. Začneme domácími, tedy Red Devils. V bráně bude jistota jménem De Gea. Obrana zleva Patrice Evra, Vidic, Ferdinand a Smalling, k němu se ještě dostaneme. V záložní řadě Carrick a Cleverley a v záložní řadě Rooney, Welbeck, Valencia a v útoku Van Persie. Tito čtyři hráči nahoře nemohou nastoupit, tedy Rafael, Nani, Chicharito a Ashley Young. To znamená, že coach David Moyes bude řešit hlavně post pravého obránce. Podle mě na tomto postu tedy nastoupí Chris Smalling, může tam alternovat samozřejmě i Johnny Evans nebo Phil Jones. Pojďme k Chelsea, v bráně bude Čech, obrana čtveřice zprava Ivanovic, Cahill, Terry, Cole, v záložní formaci Lampard a Ramirez, ofenzivní trojice De Bruyne, Oscar, Hazard a v útoku Fernando Torres. Pojďme k těmto hráčům, u kterých mám nějakou poznámku, takže začneme u Manchester United a u hráče Wayne Rooney. Jak všichni jistě víte, právě Chelsea je týmem, který lanaří momentálně Wayna Rooneyho. Třetí v pořadí, oficiální nabídka z Chelsea přijde až po utkání. Na postu levého křídla nebo falešného levého křídla může také alternovat Shinji Kagawa. David Moyes sám řekl, že Wayne Rooney může nastoupit, že je tam šance, že by nastoupil od začátku. David Moyes nemá příliš široký kádr, ať se to na první pohled nezdá, tak takový hráči právě jako Nani, Ashley Young nebo i Javier Hernandez, i když jsou zdraví, tak nemají a nebudou mít příliš mnoho šancí se dostávat do základní sestavy, takže je docela možné, že například ještě na konci tohoto přestupového období některý z nich odejde, buď to na hostování nebo na permanentní přestup. Antonio Valencia je to velký univerzál, dokáže hrát právě i na postu pravého obránce, dokáže eliminovat ofenzivní hráče soupeře a právě tito dva hráči se budou starat o Edena Hazarda. Tento ofenzivní záložník Chelsea bude jedním z největších nebezpečí pro Red Devils. Na straně Chelsea je tato sestava více než pravděpodobná. Ovšem na dvou místech se dá očekávat možná změna. Na pozici útočníka. Fernando Torres nastoupil v prvním utkání sezóny, zatímco v druhém nastoupil Dembaba. Pokud by tento trend měl pokračovat, tak ve třetím utkání by měl nastoupit v základní sestavě Romelu Lukaku, kterému se v předsezonním období více než dařilo a právě s Edenem Hazardem vytvořili úderné duo, ale nepředpokládám, že by Jose Mourinho dal šanci Lukakovi právě od začátku zápasu v takovém utkání, jako je proti Manchester United. A na postu pravého ofenzivního záložníka je těch možností více. De Bruyne může tam nastoupit samozřejmě i Juan Mata, aby hrál přes nohu. Může tam hrát Victor Moses. Ještě bych se zastavil u vzájemných zápasů. V posledních čtyřech zápasech Chelsea neprohrála. Chelsea se nezalekne toho, že hraje venku, přestože Jose Mourinho jistě naordinuje spíše opatrnější taktiku, jak je jeho zvykem. Přesto předpokládám, že Chelsea převezme iniciativu minimálně v prvním poločase, zatímco Manchester United bude sázet výhradně na Robina Van Persieho. Pokud bude hrát Wayne Rooney, a já bych to očekával, protože samozřejmě je to prvotřídní hráč, může vytvořit s oběma hráči úderné trio. Branislav Ivanovič se bude muset být na pozoru. Gólová přestřelka se moc nedá očekávat. Oba týmy budou hrát zejména ze zajištěné obrany. Proti sobě nastoupí dva naprosto prvotřídní brankáři. Co se týče útočníků Van Persie a Fernando Torres, tak samozřejmě holandský útočník má lepší formu už dlouhodobě, zatímco Fernando Torres zatím stále hledá. Romelu Lukaku by měl dostat šanci, alespoň v druhém poločase, pokud nenastoupí v základní sestavě. Odmítl hostování ve West Bromwichi minulou sezonu, dokázal své kvality. David Luiz se bohužel asi na hřiště opět nedostane, takže spekulace o jeho odchodu stále budou existovat, i když Chelsea odmítla nabídku Barcelony. Oba týmy by měly nastoupit ve formaci 4-2-3-1. Pokud nastoupí Wayne Rooney, tak ta formace bude u Manchester United trošku flexibilnější. Ještě jenom připomenu, že zápas začíná 9 hodin v pondělí. Gurufans bude samozřejmě u toho. Rozhodně se těšte a sledujte i nadále gurufans.com.